jako je. A místo lásky nás dvou, a místo lásky nás dvou. Teď ne, teď mě nechodíš na Ukrajina. Já nahrávám. Chyba máma posledná. Prosím tě, kde to máš? Aplikacion. Ježišmarja, to není aplikace, ale application. Tak jejíž, nechcete být ještě hodinu angličtiny? Proč to hraje? Nevím. Se natočím pohnuku. Ale já natáčím, Honzíku. Je to tam vytiče. No. Co on? Tam vyšel ten litevec, nebo lotyš, nebo jak se to tomu nadává. Já jsem na něj chtěla říct, co on. Co to vzal? Ahoj. Evo, zamávej taky. No, tam mi šel. No, to je on, já jsem na něj chtěla říct, co on, ale to by asi... No, říct jo? Mám nějaký kanál, aha. Ano. Dali